co kdybys nám dneska přišel, já mám čas. No, já nemám čas. A co zítra? Zítra taky nemám čas. Máš vůbec někdy čas? No. Asi ne. Pokud na mě nemáš čas, tak nejsme kamarádi. Proč vlastně nemá čas? Jdu to říct bráchovi. Potřebuju s něčím pomoct. Pomůžeš mi sledovat mého kamaráda? Jo. Vidíš, zase nám zmizel. Zjistíme, s kam chodí. Jak to, že zmizel? Přijímám vás do naší tajné agentury. Hmm.